Tak to je ultra divný. Takže čau, vítejte u nového videa a jo, je to asi už 4 měsíce, co jsem nic nevydala. A nechci se vám nějak omlouvat, nebo jo, měla bych se vám omluvit, ale prostě výmluvím, že nebyl čas, byl čas, ale sice málo, ale furt byl. Jenže já jsem prostě neměla žádný dobrý nápady a když je tak prostě se mi nechtělo a prostě král na lenosti, chápete. A ani vlastně už nějak nečekám, že to bude nějaký velký comeback. Plánuju spoustu videí, ale až za nějakou delší dobu. Nebo chtěla bych dělat třeba jedno video měsíčně, jenom nějaký, co byste viděli, co by vás to vůbec zajímalo, já nevím. Jako je mi jasný, že ta sledovanost strašně upadne potom, nebo jsem nevydala ty 4 měsíce žádný video. A to video vlastně nebude nějak extra sestříhený, prostě jenom takový pro vás, abyste nějak viděli, protože jsem nežádala žádný video jako konec, protože mě to furt baví, jenom prostě jsem měla priority typu škola a tréninky a všechno a neměla jsem prostě tu náladu správnou a nechtěla jsem zbytečně tlačit videa, které by prostě nakonec nebyly vůbec dobrý. A vlastně jedna taková největší novinka je, že vlastně zařizuju si školu v zahraničí, že pojedu na rok do Ameriky. A právě o tom jsem s váma chtěla mluvit a chtěla jsem natočit nějaký samostatný video o tom, jestli byste o tom chtěli něco víc vědět, protože podle mě je to strašně super, když takhle na rok vypadnete a půjdete prostě někde jinde, v jiné kultuře a naučíte se jazyk. To je prostě skvělý, takže já jsem vlastně měla pohovory, budu psát nějaký testy, psala jsem eseje a bla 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 bla. A pojedu teda do Maine, něco tam všechno vyjde, nechci jako zakřikat, ale už by mělo být jako teoreticky jasný, že pojedu do Maine na Foxcroft Academy. Není to vlastně přes normální agenturu, jak se jezdí, je to dražší, vím to, ale díky babče vlastně mám tu možnost tam jet, protože mi od malička spořila, abych takhle někam potom mohla, až budu starší. A jestli byste o tom chtěli něco vědět víc, jakože jak a jak se to zařizuje a ten proces celý, tak to vám klidně ráda natočím, o tom budu mluvit ráda a nevím, mě to včera strašně skvělý prostě někam vypadnout, je to na rok fajn. Já se vrátím na Vánoce a právě i tam bych chtěla natočit nějaký videa pro vás, což bude za těch půl roku až odjedu, tak abyste nějak věděli vy, jak to tam chodí a jaký to je a jestli je to těžký a blablabla. Jestli byste vy měli nějaký otázky kolem té Ameriky, tak kdyby se tě něco k tomu, tak si to napište dolů. A já vám něco zkusím udělat. Neslibu, že to bude prostě nějak často, ale chtěla bych se vám furt být teoreticky v nějakém kontaktu a nějak furt se trochu do toho zapojit, ale neříkám vám, že to bude pravidelný, prostě to bude, nebude. Ale až se budeme blížit ta Amerika, tak chci určitě začít točit víc, abyste mohli si když tak inspirovat nebo říct jako mamce, že byste někam chtěli a jestli byste mohli mít tu možnost, určitě jeďte. Já vám o tom potom řeknu víc, blablabla, to víte, že ještě bych se o tom rozkecala. No a to je vlastně tak jako všechno. Jsem furt tady přistěhovaná. Je to malinký pokoj, ale tenhle ten balkonek je skvělý, já vám pak ukážu výhled, je to úplně skvělý. Plánuju nějak točit, byla teď strašně velká pauza a prostě ani těch posledních pár videí, co jsem vydala, jsem s nima nebyla úplně stopro spokojená. A prostě jsem si říkala, že dost, že jako nemá cenu tlačit na pilu, když to prostě nejde. A nebyla to tam nálada správná a vždycky jsem to odkládala, nebo jsem si prostě řekla fajn, už na to kašlu, to prostě nemá cenu. Ale jako má, já jsem za vás strašně ráda, protože jsme tady taky vybudovali něco skvělého. Jako mám tam přes 14 000 lidí a je to jako wow. A jsem za to strašně vděčná a úplně je to hrozně hezký. A vlastně ani, nevím, já ani ty videa, co točí už ostatní, jako samozřejmě jsou youtuberi, který sledují třeba kovy nebo tak. Ale jakože už ani ta česká YouTube scéna mě nějak jako netáhne, já na ty videa už ani obecně moc nekoukám, protože jsou to samý jenom jako fighty, nějaký plně úplně zbytečnosti, co prostě, já si ty youtuberi uvědomují, jak jako mají hrozný vliv na ty diváky a když prostě točí takovýhle videa, co to mě jako má nějaký dopad nebo tak. Ale tak, to ať se točí každý, co chce, jenom tak jako, že už to není to, co bejvávalo, ale tak, mám to čerty, já taky netočím to, co jsem točívala předtím. Ale jestli vyjde to, co chci, aby vyšlo, což nevím, jestli vyjde, tak bych začala dělat úplně jiný formát videí, co se týče, nebylo by to povídací, bylo by to prostě víc jako o posilování, což neříkám, že to je jaký fitness guru, nejsem fitness guru, nejsem, ale do budoucna bych se tím chtěla nějak víc zabývat. A že bych začala nějaký jako vtipný videa, co se týče tohohle, nějaký scénky nebo tak, ale prostě něco, co by vás třeba taky mohlo něco naučit. Ale uvidíme, je to ve hvězdách, je to za dlouho, sice za fuk odjíždím pryč a bude to hrozně zvláštní být pryč, ale těším se, bude to fajn. Tak jo, to bude asi všechno. Já se s váma loučím, uvidíme se příště. Nějak. A tak. Takže se uvidíme u dalšího videa. A já vám ještě ukážu ten krásný výhled, protože to je prostě úžasný a naprosto kouzelný. Prostě wow.
To je prostě něco krásného. Já jsem z toho, ono je takový jako městský výhled, ale pro mě úplně úžasný, já tady prostě miluju. Tohle s tou bombou se s váma rozloučím, uvidíme se příště a čau! Teď to nebude vůbec zaostřený, ale čau! Boha, hrozně to studí, a mě tak ta kamera teď strašně studí a padá mi to.